Ahoj kamarádi, u dalšího videa CV RK Fishing. Dneska je to unboxing přímo u vody. Nebudeme chytat, ale budeme rozbalovat. Já jenom čekám na Lukáše. Lukáši! Ano? Už jsem tady. Je tady Lukáš? Už jsem tady i já. A přišel dneska balík od nás strach. A dneska máme tady něco speciální. Hele, my jsme si něco samozřejmě nechali k tomu balíčku přibalit. Jo, takže tam jsou takové věci, které potřebujeme k běžnému životu a běžnému chytání a hlavně nás baví. Ale vlastně Tomáš Kotačka přišel s něčím, co nám prostě chtěl poslat a jestli nechceme k tomu něco přihodit a my nevíme, co nám chtěl poslat. Jdeme rovnou na to. No, máš nějaký nůž? Ještě ti doplním, že Tomáš to formuloval jako takový překvapení. Jo, to aspoň podal mě. No a samozřejmě já jsem měl na něj zároveň i jeden požadavek, aby mi sestavil sadu na cendáty na míru. Takže tak, Tomášova sada na cendáty pro Lukáše. Přesně tak. Napsal jsem mu zkrátka jednoduchý pokyny, aby mi to nakombinoval s jigovkou a čeburaškou a zkrátka jenom to, co by si on sám vzal na cendáty. Tak hele, já si myslím, že tam budou samý barvy, protože Tomáš miluje barvy. Já vím. A jsem zvědavý, jestli to tak bude. Takže tak jdeme na to. Jdeme na to. Takováhle krabička, sympatická. Jdeme rozbalovat. Ty, já už jsem méně nedočkavej. No hlavně ani nevíš, co jsem zažíval já za muka, když jsem to vyzvednul na poště a no čekal jsem 3 hodiny, až se potkáme. No to ano, tak já jsem jel z ciziny. Ale jsou tam, já jsem to čekal. Tady vidíte obrázek toho, co tam je, protože David s tím chytal ve Švédsku a chytil. A oni tam jsou, je tam novinka, já bych tím asi začal. Nebo? Co pak ti ještě napadlo? To necháme nakonec. Ale já si myslím, pozor! Co dneska uvidíte, jo? Co tam je? Tajná zbraň! No tak to je hustý. Jdeme asi k těm věcem, který jsme chtěli, co jsme si objednali. Tohle to je pro tebe, až to máš... Já vím. To Lukáš dostane k svátku, jo? V říjnu, jo? Takže já to nechám tady, ať to není vidět. To nevidím. Vy o tom víte, ale... Takže jedna z prvních věcí. Máme tady držák na podběrák od Fishpondu. Vlastně takováhle pěkná kapsa. Přicvaknu to vlastně na switchback, na pásek nebo na batoh, což bych chtěl teda do budoucna využívat. A koupil bych si nějaký hezký podběrák, ale uvidíme, s čím Dajva přijde. Takže... Takhle se to tam pěkně vsune, máte to tam někde připnutý. Zase tady klasický ten patent, ten cvoček. Co je součástí brodícího pásu nebo switchback, ty otvory. Ale tady vidíš, což je na tom super, tady si to můžete provlít ještě normálním páskem. Jo, po případě to také můžete cvaknout samozřejmě bez toho papíru, cvaknete si to přímo do toho batohu, switchbacku nebo chestpacku nebo kamkoliv, v podstatě kamkoliv vymyslíte. Ty jsi říkal teda, že to můžeš dát čistě jenom na pásek, takže nemusíš mít třeba nějaký jiný příslušenství od Fishpondu? Hele, nemusím. A výborný je k tomu to, že když si vezmete tenhle ten chestpack, co jsem si objednal, což není ten, jako má třeba Lukáš, že jo, ty máš takovej ten, kde ten podběrák si můžete dát ty zátyka, ale co svítí slunce, tak se omlouvám trošku za tu expozici, jestli jsme nějakým přepalu, no tak přežijeme. Tak vlastně já musím vyřešit podběrák, že jo, kam ho dát. Jasně. Takže hele, vem si, mám pásek, mám tady nějaký chestpack, na pásek si normálně takhle dám ten držák na podběrák, jasně, mám podběrák při sobě a vlastně hrozně jednoduchý setup, jak jít na lehko k vodě. Mně se to líbilo, protože je to taková taška na houby, kam si dáš ten nůž? Ne, že by byla špatná, ale na houby, jo. Jakože do lesa. Jo, jo, to je pravda. To mi vůbec nedošlo. Ale mně se líbí, že to je jednoduchý, takhle si to v podstatě dáte, tady si dáte ten pás vlastně kolem sebe. Natoč se na lidi a tě vidějí. Jo, já na to se nejdřív přijdu, víš? Ty to rozpojíš asi? Ne. Ne. Já si myslím, že si navlíknu. No, tuto budeš mít asi... Počkej, tak si to nejdřív přes hlavu nazvuj si to jako svetr. To je jedno. Nicméně, na to přijdeš. Já si mám vždycky jako problém, to se nám vždycky Ondra Matějka směje. Zkrátka máte to tady a tenhle ten pás slouží tak, že vy
předpokládám, že to bude takhle a že si to můžu volně přesouvat, což teďka nedokážu, ale určitě na to někdy přijdu. Jo, že to můžeš mít na zádech, jo, nebo si to přešoupnout dopředu a mít to vzadu, mít volné ruce a nic před sebou. Takže tohle je hrozně fajn. Já bych to hrozně rád využíval třeba, když se brodím. No. Nechám si věci na souši. Jasně. Nechci to tát sebou. GoPro dáš na rameno. Můžu ho dát jako na rameno, nebo kamkoliv na hlavu, kamkoliv. Mm-hmm. A tohle můžu mít vždycky u sebe, šáhnu, vyměním nástrahu, že si jich pár vezmu. Jo. Mám tam nůžky, návazce, můžu převázat a tak. Takže super. A nebo je to taková úžasná taška, kterou si můžu vzít na ty houby do lesa. A je to fajn. Vlastně tady je ten výklopný systém, kde můžu mít napíchaný nástrahy. Jasně, mouky, to ty znáš. Tak. Takže to je pecka, že vlastně pracuju s tím jako takový mini stoleček. Ve vodě nic se nesype, nemusím si sedat a tak. Velká kapsa. Na povolenku, na nůž, na houby do lesa. Nějaký ty nástrahy taky. Návazce. Tady ještě kapsa taková elastická vepředu. Takže tam si můžu dát cokoliv. Tady vidím, že si můžu nacvaknout třeba nějaký peán, si tam můžu dát. No jasně, tady. No. Takže výborný, já se na to těším. Dneska to bych to rád použil. Kouknul na to. No, půjdeme na UL-ko, takže to uvidíte. A taky, můžete si to dát taky na pásek. Jo? Takže nemusíte mít nic, stačí to mít v tom. Pecka. O toho Fishpondu se mi líbí spousta věcí, že mají prostě jako užitečnost ve všech směrech. Můžete to nosit kamkoliv a stejně to dobře vypadá. Já třeba jsem šel teďko do lesa a říkal jsem si, hele tyjo, vezmu si switchback, dám si tam pití, protože jsem vzal s sebou dceru. No, šli jsme, všechno jsem tam pojmul, spousta věcí s dítětem prostě v lese. No a dal jsem si to jenom přes rameno a úplně v pohodě. Já jsem ten switchback ani, že prostě je to větší taška, tak jsem to prostě přes to rameno necítil a úplně v pohodě. Je to krásně lehký, kompaktní a vejde se tam spousta věcí. A bez brodícího pásu si šel ještě. A hlavně to má užitek. Přesně. Ale takže, tady ten nechám. Ty jsi tady objednal turnamentku šňůru, přesně, protože tak. Dochází, že jo, 12. Dostávám se pomalu na podmot. 8,6 kg, jasně. Na vinu. Lukáš používá teda nadstandardový cajk. Co tu máš dál? Jedno je taky moje, viď? Jedno je tvoje, ale já už teďko nevím co. Každopádně, co Ondra teďko drží, tak jsou vlastně fluokarbony na Sandoše, který budeme používat. Tak má to snad bude vidět, asi jo? Je to, myslím si, 30, 33 a 630. Takže já jsem chtěl 35 nějakou kolem toho, takže moje 630. Ty tady máš lídry, které jsou 33 a 30. Jo. Takže ty jsou tvoje. Yes. Výborný vlastně, mě, hlavně co mě na tom baví, na těchto těch. Vždycky, když já mám nějaký klubko, tak oni sice tady to můžete zaaretovat vlastně ten vlasec, že jo. Ukaž to na kameru. Já to nevím, abych to ukázal, takže já si odmotám a takový ten, že to tady zaseknu. Je tam takový ten zářez. Ale výhoda toho je, nebo co jsem se s tím setkal mezi těma různýma návazcema, že to takhle vymotávám, je to uzavřený a nikdy se to nevymotá ven. Takže samovolně. Je to krytá cívka. Přesně tak, krytá cívka, zacvaknu, vemu si kolik chci a funguje to excelentně. To je dobrý, protože když mám klasickou cívku s fluorokarbonem, kde je namotaný, tak buď se přesto dává taková gumička, která stahuje, aby se zabránilo tomu rozmotávání, anebo mám obyčejnou cívku a to vždycky vím, že když tu cívku vezmu do ruky, tak se mi odmotává prostě chomáč a můžu namotávat znovu viděl zpátky. Viděl jsi můj flow, jak vypadá ano, v té moji. A to mi bohatě stačí. To je velký klubko, který se mi prostě rozsypalo totálně a díky bohu za tyto dary. Ale kluky jak sbírají tady. Jo. Jsou tady tloušti krásný. Jsou tady podoustvé, hezký na feeder, přesně. Pěkná řeka, malá, pěkná. Ale co chci říct ještě, Lukáši, tohle to je zkrátka pro mě to, co mi usnadňuje to chytání, vím, dám si tu cívku krásně do toho, neřeším nic. Většinou se mi to prostě nepohodlně rozbalilo a byl to oprus. Je to tak. Napište nám když tak do komentářů, co používáte vy, jak s tím fungujete, jestli se vám floše nebo vůbec vlasce rozmotávají. Jo, jestli to přemotáváte na jiný cívky, jestli na ty gumičky, punčochy, cokoliv, to nás zajímá. Nebo jestli používáte něco podobného od další značek. Tak. Klasika, Lukáši. Strop. Přesně. Potřebuji vlasec na UL, takže jsem si vybral jednak na pstruhy. To už se nám pomalu blíží ke konci, na pstruhovku už to nestihnu, nicméně jeden desítku. Třináctka? 13 jsem vzal, ano, to je nejmenší průměr, co měli, a na vokouny, no tak taky flow barva 16. Jednoduchý je na to spolehnutí, hlavně to je vidět. Chytal jsem oba dva vlasce, ta 16, ta vydrží
A jako, že se tak mi neodíral, prostě ten Vlasec nepraskal, životnost velmi dobrá na tu sezónu. Jo, a schytal jsem na to, i když mi zabral štěk, jak jsem ji vylovil. Ta třináctka je takový jako větší risk na ty mimo pstruhy pro mě teda, jasně. Ale chytal jsem s tím v pohodě. A v některých případech jsem to měl radši než šňůru, protože ten Vlasec mi jako pomáhal, trošku se napínal a tak. Já vím, že prostě u Elko, no tak buď na malý říčky opravdu, a nebo příští rok, ale uvidíme. Já bych to chtěl využít oba dva ještě letos. A teďka se, Lukáši, dostáváme k té sadě. Jenom přesně se teďka jenom upozorním, máme kameru na sluníčku, takže aby se nám nepřehřála. Přesně tak. Budeme to muset vzít. A já jsem ještě udělal, přemýšlel jsem o jedné věci. Tu sadu, no tak uděláme detailně na Hero Hero, tady vám ji ukážem. Já jsem na to strašně sám zvědavej, ale se členama ji tam probereme úplně dopodrobna. Ty ježiš, a to je nějaká nová krabice to teda, je nová tak krabice, specialita. Kamaráde, a je hodně těžká. Takže Tomáš by si vzal. Můžu to ukázat na kameru? Ano, ukáž to, to si mě Tomáši dostal. Tak jo, tam je výběr na Sandata 80+. To je všechno to, co mám rád? Musím říct, že tohleto je hodně luxusní sada. Bomba. A jestli ten balík něco vážil, tak tohle dělá většinu té váhy. Parádní. Jo. Lukáši, takže koukněte na naše Hero Hero, Lukáš to tam probere všecko. Přesně tak, náma. Pokecáme tam o tom. Super. No a my tady tajnou zbraň musíme ukázat. Ano. Takže na sociálních sítích, jestli sledujete Redbus nebo Nástrahy.cz, tak jste si mohli všimnout, že David zachytal krásný štiky teďko v Laponsku a osvědčila se mu nová nástraha. Jo, takže to není ještě tajná zbraň, ale to ne, jsou... Ne. Koukneme na to. Wow. Vlastně tady byla už varianta Kickster. Ve 20... Ano. Ty vole, a ten je... To je masíčko. Tak Lukáši. Tak máme tady, ještě předtím, než se začínají vůbec prodávat, po tom, co je kluci otestovali, tak my je tady máme. To jsou lodě. A tohle to si myslím, že to mě taky bude bavit, protože ten kicker má pro mě takový debilnější chod. Ne ve smyslu, že je to špatný, ale že je to takový pum, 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 pum. Jo, on má takový víc kinklavý prostě chod. Ale vidíš to ten bocasné, jo. Jo, i to tělíčko, když plave, tak dělá takový tu, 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 tu. Já si myslím, že ještě takový jako laxnější než, nebo takový debílek větší než swimmer mi taká přijde. Trošku. Když no to dělá ten bocas právě, to je bomba. Extrémně jemný, měkký. Ano. Ale masakr. To je bomba. Tak ty se povedl. Ale to je pecka. A máme tady barvu teda Fluo Green. Máme s tím červeným rypáčkem. Potom máme barvu Bass, jak jsem si vzal do ruky. A Ondra tady má ještě. A pak tady máme klasickou hnědostříbrnou barvičku. Kluci, moc děkujeme. Děkujem. Věřím tomu, že teďka na podzim přijde velká, ten pravý čas. Pravý čas na toto chytat. Pokud přijde podzim, protože je začátek září a má se to pohybovat teplota okolo 30 pořád. Jo? Podzim přichází někdy v únoru. Ano. Tak nebo bohužel. Ale no? Tajná zbraň, na co se všichni těšili už z toho popisku videa. To byla tajná zbraň na Sandáty od Tomáše. Mm-hmm. Tak to k tomu si balil, jo? Já se hrozně těším. A vlastně Tomáš touhletou nástrojou prozrazuje, na co má svýho největšího candáta. To vlastně... Jo, takhle, jo? Můžou vidět na profilce. A můžu si jen tak šahnout? Já se nemůžu dočkat. Tak, tajná zbraň na největší candáty. Je to i vzkaz. Toto je nástraha na ty největší. Tak ji ukážeme. Tomáši, je to propálený a já na to budu dneska chytat. Je to růžové magneto. Ale já nevím teďka, jestli to storyčko bylo takový, nebo to story, tenkrát byl nějaký stream, a já si teďka nevím, jestli to bylo tohle, tak Tomáš vlastně ukradl poslední prototypy na testování. Ano. A vyčápnul s tímhle toho candáta. Když tak, ať nás Tomáš opraví někde v komentářích. Ale si pamatuju, že pak ukrát kluci nemohli na to chytat, že jo, a s tímhletím chytil parádní rybu. No, proč ne? Hele, tušili byste to, že přijde zrovna na magneto, taky nám napište do komentářů. Takováhle velikost, takovýhle magneto. Já bych ho typoval spíš třeba na kickra nebo kickstra.
Ale já upřímně takhle, jo. To byla taková moje domněnka. Mě by zajímalo, kdy přijde Maxtr. Ale by mohlo i Magneto a pak by mohlo i Maestro třeba, jako ty stroje. Jo, nějaký jako pořád tady jako jsou nějaké možnosti, jak ty nástroje opravdu. No jasně. Půjčíš mi jednu, ne? Ne. Kamarádi, doufám, že se vám dnešní unboxing líbil, dneska je strašně horko a my přesto vyrazíme na ryby, určitě naposíláme nějaký fotky na Instagram, na Hero Hero, tam teda Lukáš se upřímně hrozně moc těší, až tam rozeber s váma tu sadu, když tak nám napište do komentářů, na co teďka chytáte vy a jak si užíváte poslední dny letní části přívlačové sezóny. Budeme se na to těšit a my uděláme teď to, že to zbalíme a uděláme přes, co říkáš? Přesně tak. Už na nás totiž čeká člen Hero Hero, který si dneska s námi zachytá. Radek Bouček, takže už se na to moc těším. Jedem.